Na trh se dostala nová řada nožů Zero Tolerance. Tohle je první, který máme dostupný. To pokračování nožů od pana Dmitry Sinkeviče. Krásný Perzian. Je to v tom tvaru perským. Nádherný prohnutí. Frame lock. Dvoutonová. To bude... Buď to je čistý carbon fibra, nebo je to ten potah na G10. Jsem se, pardon, nepodíval. Lehoučkej, přitom poměrně velký. Velice řezivý s tím obloukem. Krásný RDCčko. Dneska jsem měl zajímavý příběh se Zero Tolerance, protože mě dodavatel oslovil s tím, jestli neprodávám pod cenou nože na eBay. Byla tam nabídka, kde byly použitý naše fotky ze stránek a našli tam sériový číslo a podle toho dohledali, že ten nůž, který je tam i focený, takže byl prodaný nám. Takže hlídaj ceny tam nejvíc, kdo hlídá doporučený, nebo takhle, oni to nejsou doporučený, no to jsou jasně daný minimální ceny. To je nejtvrdší v celém nožovém trhu UZT. Tam jsou jasně daný ceny, pod který se nesmí jít. My to dodržujeme, ale nějaký darebák ze Sacramenta použil naše fotky a zrovna tak dobrý, že tam bylo vidět sériový číslo. Takže musel ujišťovat, že to není naše nabídka, že nesídlíme v Sacramentu v Kalifornii a neprodáváme nože na eBay.